Měli jsme trošku rozházenou sestavu vinou zraněním nebo trestama. Jak probíhala příprava před zápasem? Byla nějak zvláštní? Včera už na tréninku jsme věděli, dejme tomu liney. Bohužel po tréninku jsme se dozvěděli, že Klepa nebude, takže dneska jsme přišli na zápas a bylo to trošku jinak, ale na to se nemůžeme dívat. Musíme hrát s tím, co máme a makat každý zápas a sbírat body. I díky tomu si nastoupil v jedné formaci s Jardou Jágrem. Jaký to bylo pro tebe? Tak kdyby mě to někdo řekl před 15 rokama, kdy to byl můj oblíbenější hráč, tak bych tomu nevěřil, ale nedalo se nic dělat, byl jsem za to rád. Posunul jsem se vlastně ze čtvrté z centra na křídlo, co je mě vlastnější. Myslím, že jsme odehráli dobrý zápas, měli jsme tam dobrý střídání, navíc Jarda hraje s mýma hokejkama, takže tam ta chemie je. Právě na to jsem se chtěl zeptat, jak k tomu došlo, že vlastně mu půjčil hokejky. No tak já jsem mu je nepůjčil a došlo k tomu tak, že došel jednoho dne a řekl, že si moje hokejky vzal, takže já jsem nic nenamítal a hraje teďka s mýma hokejkama, takže pro mě to je, dá se říct, čest. Ve druhé třetině, nebo zažili jsme jako bláznivou druhou třetinu, podobně jako v Liberci, je vám to teď vlastní? Tam nevím, co se děje, tam vždycky dostaneme jeden gól a pak to tam napadá druhý a nevím, kde je chyba, jako... Vždycky tam vytvoříme něco, co nechápu a napadá to tam, no, takže musíme se tomu vyvarovat. Na jednu stranu umíme z 0-3 to dotáhnout, ale na druhou stranu umíme vyhraný zápas pokazit, takže je potřeba se zamyslet. Třetí třetině si dal první branku v sezóně, byla to velká úleva pro tebe, i když to bylo proti rodnému Brnu. Tak pro mě v tuhle situaci bylo jedno, proti komu to dám, ale... Bohužel jsem to měl v hlavě a nedařilo se mě, plus, jak říkám, no, bohužel jsem se propadl sestavou, hrál jsem málo. Jsem strašně rád, že tam padlo, doufám, že teď jsem to prolomil. Neztrácel jsem hlavu, protože na tréninku paradoxně mě to šlo, hrál jsem dobře, góly jsem dával. Všichni mě uklidňovali, že to určitě přijde, ale přišel ten zápas a bohužel nic, dneska. Zaplať pánbu jsem to trefil, Jarda mi to hezky nahrál a jsem za to určitě rád a snad se, jak se říká, jak na nový rok, tak po celý rok, takže teďka to tam začne padat. Na závěr, co říct fanouškům, kdy přišla na závěr sezony nejvyšší návštěva v lize? Tak určitě jim patří poděkování, hnali nás dopředu, byli naším šestým hráčem, strašně si to vážíme a jsme za to strašně moc rádi. Snad budou chodit i dál, určitě je potřebujeme a jenom svýma výkonama je můžeme přesvědčit, aby i příště přišli, takže musíme makat. Děkuji. Míšo, při té střele to vypadalo, že jsi střelec, že se sebe vím, nemáš problém, to si krásně trefil, tak o to víc to těší? No, vždycky to tak bylo, ale letos... Vůbec nevím, bylo to nějaký zakletý, snad jsem to prolomil. Z začátku sezóny jsem ty šance měl, bohužel tam nepadalo, pak už ani ty šance nebyly. Jediné, kde to fakt padalo, tak bylo na tréninku, makal jsem na 120%. Padalo to tam, říkal jsem si, jo, je to zase v pohodě, zase to přijde. Bohužel v zápase ani tam ty šance moc nebyly. Dneska jsem to dostal, trefil jsem to. Škoda, i v tom prodloužení jsem tam ujel, projel jsem to, tam jsem to chtěl jenom přes beton zvednout, ale už jsem byl strašně blízko, škoda, kdybych ho dal, bylo by to krásný, ale bohužel. Máš těch hokejek dost, když máš dost pro sebe pro Jardu? Právě, že na začátku sezony se jich objednalo dost, byl jsem trošku smutný, chtěl jsem změnit hokejky, ale řekli mi, že mám dost hokejek, takže není potřeba objednávat další, ale teď možná přijde čas na to, abych objednal jiný, jestli si Jarda vezme, jestli má strašně spokojený, takže. Asi mu je přenechám. Je něčím speciální to tvoje, že mu to zrovna vyhovuje, nebo ne? Tak hlavně tam speciální to jméno Jarušek, takže v tom je to speciální. On si to teda bral po svým, že řekl, že tam je Jaroušek, že to je jeho, ale ničím speciální. Mám to dobře sestavený, tak jsem to asi líbil. A nechtěl jste vzít jemu zase hokejku? No to bych si nedovolil, to by asi neprošlo. A tam jde mu to evidentně dobře, když ze 4 zápasů 4 body zástěstnice, co byste k tomu dařili? Tak Jarda je pořád platný, umí na tom puku si ho podržet v tom útočním pásmu, umí to rozdat, takže pořád to v sobě má. Takže klobouk dolů v jeho letech, ale ne nadarmo býval nejlepší hráč světa, takže to se nezapomíná, to je jak jízda na kole. A je to hezký, když je tam napsaný Jarušek, závodce Jager. Tak... Jednou, až to budu vykládat dětem, tak to bude hezký, zvlášť když to býval jako můj nejoblíbenější hráč. Měl jsem vlastně plakáty s ním, takže je to určitě krásné.
Neprotestoval, já vím, že to je šéf, že to je asi těžký, ale... No já asi kdybych protestoval, mě možná i vyhodil a vzal by si ty hokejky, takže já jsem neprotestoval, schválil jsem mu to, ještě jsem mu pomohl poděkovat, když si je vzal.